Tak. Určí množství tepla potřebného k ohřátí 10 kg vody. Co znamená to L-ko v závorce? Kapalném stavu, tedy skutečně vody kapalné, z 21 stupňů na 80 stupňů Celsia. Co se mi tady tak líbí? Líbí se mi, že vím, že hmotnost je 10 kg, že jde o vodu, a ještě se mi líbí, že znám rozdíl teplot. Sice tady není vyjádřen přímo, třeba o 20 stupňů Celsia, ale znám počáteční a koncovou teplotu. Co z toho je počáteční teplota? Asi 21 stupňů je ta počáteční, protože tam začínám ohřívat. A 80 stupňů Celsia je konečná, tedy jenom T bez nuly. Co k tomu potřebuji dál? Zápis. Každý příklad začíná zápisem. Určitě znám hmotnost a potřebuju znát hmotnost pro výpočet tepla. 10 kg. Počáteční teplota 21 stupňů Celsia. Koncová teplota 80 stupňů Celsia. K tomu potřebuji měrnou tepelnou kapacitu pro výpočet tepla. V tabulkách jsem si nalistoval, našel 4,18 kilojoulů na kilogram a stupeň Celsia. Mám spočítat teplo, protože to jsem sice neřekl, určí množství tepla potřebného k ohřátí. To je taky podstatná informace, abych věděl, čemu se bude rovnat delta T. Jak to mám napsat správně? Čepnu, otazník, neříkám jinak. Tak to vyjde, tak si to teplo v takové jednotce, ve které to vyjde. Protože v měrné tepelné kapacitě jsou kilojouly, tak teplo vyjde v kilojoule. Když bych řekl, jo, to si pamatujte, toto je jediný typ příkladů, který budeme probírat, ve kterém teplo nevychází v základní jednotce joulech, ale v kilojoulech. Přesně v té jednotce, jak máte v měrné tepelné kapacitě. To znamená, jo. Přesně tady. Kilojouly. V takové jednotce nám to vyjde. Takže když budu chtít převést na džouly nebo na megajouly, tak vypočítáte v kilojoulech a převedete následně výsledek. Když napíšu, že to chci v kilojoulech, výhoda pro vás, výjimečně nebudete nic převádět, protože v kilojoulech vám to vyjde. Když mám všechno tohle, mohu začít vzorcem. Já vezmu tu nejdelší možnou cestu, a sice přes delta T. Přestože vím, že je to ohřev a mohl bych ho napsat rovnou. Takže jedna z možností, jak to udělat, je ta nejdelší možná. Q, tedy teplo, se rovná jako součin hmotnosti vody, měrné tepelné kapacity vody a rozdílu teplot, o který v tomto příkladu ohřívám vodu. Protože je to delta T, tak teď za delta T dosadím, anebo bokem bych mohl napsat delta T se rovná a tak dále. Každopádně Q se rovná pro ohřev MC a rozdíl teplot pro ohřev je koncová minus počáteční a to už znám, to už mám dosazeno. Q se rovná, dosadíme. Výhoda je, že hmotnost mám v základních jednotkách, v stupně Celsia, tady opravdu nic nepřevádím. 10, 40 x 4,18 krát rozdíl teplot. Buď si můžete udělat, nevím, jak vás to učí v matematice, jestli si můžete psát na závorku čísla. Mně osobně to nevadí. Budu rád ovšem, když to budete dělat přesně tak, jak vás to učili v matematice, abyste neřekli, ale pan učil Broža nás učí tohle a my můžeme tohle. Takže vy to dělejte stejně jako v matematice, ideálně. Když to uděláte jinak, mně to nevadí. Mně nevadí si tady říct, že to mám 80 minus 21. A taky mi vůbec nevadí, když si tu 80 minus 21 napíšu do té závorky. Ani jedno z řešení mi nevadí. Obojí je správně, respektive mělo by vést ke správným výsledkům. Důležité je, jestli zvládnete udělat ten rozdíl. Doufám, že ano. Tenhle krok, když to uděláte tímhle krokem,
tak pak musíte, máte to o jeden řádek delší to řešení. Když si to napíšete nad závorku, tak už rovnou dosazujete ten rozdíl, tedy výsledek toho rozdílu. 10×4,18. Někomu to ovšem může vyhovovat, že si bude postupně dalším postupem. 80 - 21, typu, že to je 59. Vlastně závorku ani nemusím psát, protože je tam zbytečná v tuto chvíli. Když budete mít dovolené, máte k dispozici kalkulačky. Většinou budu dávat taková čísla, abyste neměli k dispozici. Takže 10×4,18. Mám tady něco jako... jo, tady. (2466.2). Kilojoulů. Poslední, co je potřeba, je odpověď. Něco ve stylu. Kohřátí vody potřebuji 2466.2 kilojoulů tepla. Když napíšete kohřátí 10 kg vody o 59 stupňů Celsia potřebují teplo velké 2466.2 kJ, tak je to super odpověď, protože pak, aniž byste znali zadání, ten, kdo si to přečte, bude vědět přesně, co jste dělali. A nebo v písemce, když pak budete psát písemku, ještě jsem upravil odpověď, protože si myslím, že je opravdu dobré, aby bylo vědět, že 2466.2 kJ, že jde o teplo, nikoliv třeba o práci. V tomto příkladu jsou dvě nové věci. V prvé řadě je tady voda v pevném skupenství. Takže v tabulkách musíte hledat měrnou kapacitu ledu, nikoliv kapalné vody. Pak je tady ohřev z minus 25 stupňů Celsia na 0 stupňů Celsia, což je teplota tání ledu. Tady se to zapisuje poněkud jinak. Pořád platí, že T0 je počáteční teplota minus 25 stupňů Celsia. Koncová teplota je 0 stupňů Celsia. Delta T pro ohřev je dána rozdílem T méně T0. Delta T je tedy rovna po dosazení. Koncová teplota je 0 minus. A protože počáteční je záporná, tak musím napsat minus 25 stupňů Celsia. Stupně Celsia samozřejmě nepíšeme. Protože by tady byly, normálně by to bylo tak, že tady je závorka, závorka. Ale takhle se to nepíše. V matematice platí, že pokud bych měl mít dvě stejné závorky vedle sebe, musím psát místo té kulaté nebo případně hranaté tu vyšší. Takže kulatá tady nemůže být kulatá, nemůže být, musí být hranatá. Aby to bylo matematicky správně a tak, jak vás to učí na základní škole. Proto delta T je pak rovna. Minus a minus je plus, takže 0 plus 25 je 25 stupňů Celsia. Spousta mých žáků v hodině předvedla, že sice tam minus 25 dodá, jenomže tohle minus je vlastně toto. A ta teplota sama o sobě je záporná, takže se musí vedle sebe objevit dvě minuska, samozřejmě oddělené závorkou. A na to málo kdo myslí a pak jim vycházely záporné hodnoty tepla. Takže a přitom do odpovědi napsali kladnou hodnotu.
jinde jim záporná a pak to otočí na kladnou. Takže rozdíl 200%. Takhle se to nesmí. Opravdu nutnost dodržovat matematická pravidla pro práci se záporními čísly. Nejde jinak. V tomto typu příkladu je jedna nová taková úloha, a sice při ochlazení 5 kg sinus teploty tání. Tady se předpokládá, že si musíte v tabulkách najít teplotu tání cínu. Takže je to vlastně ve stejné tabulce, jak jsou měrné tepelné kapacity, ale kdo chce a opravdu má zájem, tak si to najde i sám. Není tady tedy zadána konkrétní teplota, tu si musíte najít v tabulkách. V tomto příkladě je ještě jedna věc, na kterou si musíš dávat, a sice pozor na jednotky. Protože tady mám 10 gramů rtuti. Vzhledem k tomu, že jednotka měrné tepelné kapacity jsou kilojouly na kilogram a stupeň Celsia, kilogramy, nemůžeme dosazovat v gramech. Není to možné. Je opravdu potřeba gramy převést na kilogramy. Samozřejmě správně, aby byl správný výsledek. Takže pozor ještě i na jednotky. Jeden drobný dobrovolný domácí úkol. Kdo zvládne tohle, myslím si, že zvládne opravdu kde co z výpočtu tepla. Pro ty, kteří nechodí ke mně na Mánesku v Otrokovicích a chcete, klidně mi pošlete svoje řešení, já vám ho prohlédnu a okomentuji. Nemám s ním vůbec žádný problém. Nebo když budete chtít jenom vidět výsledek, nebo mě pošlete jenom výsledek, řeknu, jestli ano nebo ne. Když mi pošlete celé řešení, jsem schopen říct, kde máte případnou chybu, anebo říct, jo, to je super. Takhle bych si to představoval i u svých žáků.